OK, podívám se na tohle video. Já mám takový ten borec z TikToku, ne? V tomhle videu se podíváme na to, proč František ředitel teďko nevydává žádný videa, protože samozřejmě tady má další videjko o tom, aby mu lidi posílali telefony. Jo, nevěříte? Já jsem taky nevěřil. Ale možná to bude nějaká akorát jenom vymyšlená kauza, co třeba náhodou se mu hodí do karet, nebo to možná bude pravda. Jdeme na to. Dobrý den, já chci vám podat asi Jo, grilovánka, nezapomeňte, grilovánka. podat, já chci podat stupenku, aby mu počul prostě na grilovačku telefon, prostě mi odešel telefon. Tak, odešel mu telefon. Takže přesně, tady je ten problém, proč teď asi týden nebyly žádný videa od Františka, ani žádný streamy, protože samozřejmě tady Franta přišel o telefon. Doufám, že ho neutopil v zelňačce teda, ale dobře, no. A protože už mi nejde ani nahrávat videa, nejde nic, že mi odešel telefon, počul prostě vás do Beštiče sobotu, prosím vás přijete sobotu telefon, počul prosím vás do Beštiče sobotu, prosím vás přijete sobotu. Jo. Prý tam teda moc lidí na tu grilovačku nepřijelo, protože to nepromoval, že jo, protože neměl čím. Nicméně my se taky na to podíváme, protože to video tam má, takže mu asi nejspíš teda někdo telefon asi dovezl. Potom lístky má pro vás. Jo, to ti taky zůstane. Teda co? Lístky na ty grilovačku, na lístky mám na grilovačku. Dobře. Jo. Si plní takový svůj malý dětský sen, prostě Tápek napravil vypadá jak Michal David. Actually, já jako trochu. A nevím, Michal David už je starší, ne? Bro má strašně dobrý hled na kámo, to je Rio, ten borec, prostě by mohl dabovat všechno. Ale on to má strašně jako upravený ten zvuk za mě. Jako je tam vidět ten, jak se říká, kámo. Audio, kámo, já fakt nevím, jak se to jmenuje. dát grilovačku pro lidi a ještě na to mít vstupenky. To je úplně crazy. Prosím vás, počul Pokor 75. Jo, takhle on potřebuje, on se ještě říká jako přesně, co potřebuje za telefon, no tak tu teda jako, ten se toho nebojí. Telefon počul na grilovačku, počul na příští Kámo, to je strašný. Kámo, jaký potřebuješ telefon? Potřebuji telefon na grilovačku. Kámo, já nevím, jak tohle můžeš prostě dělat. Já fakt nevím, kámo, to není možný. Pátek, počul na příští týden pátek, počul na příští týden pátek, jestli by byl ochopný lidi, potřeba vám poprosit, počul pořád list. Hele, a myslíte, že tohle to jako vynalezl sám ve svý hlavě, že mu to jako takhle to tam jako takhle rozkvetlo, že to jako takhle teď dává na telefon. A zase na druhou stranu, kámo, na co to teda počkej, na co to teda vlastně natáčí? Ty telefon má, ne, když to natáčí, tak co dělá? Jo, počkej, on asi potřebuje jako 3 telefony, protože Facebook, Instagram a TikTok, aby mohl... Proč jsi prostě nestáhl aplikaci na, jakože na rozdělení streamu, ale proč bys na to chtěl 3 telefony? Streamovat na všechny 3 platformy asi naraz, nebo já nevím. Počkej, kámo, tak na co to teda natáčíš? A počul telefon nový nebo použitý, počul na ten telefon. Dobře. A teď máš co v ruce? Vysílačku? Prosím vás, já třeba poprosit, jestli by byl ochopný, jenom poprosit, jestli by byl možnosti, jestli by... Jenom poprosit, kámo. Jestli by mohli koupit nový telefon, anebo buď použít... Rovnou nový iPhone, ne? Teď vyšla 17, tak třeba 17 Pro Max, to by byly, Františku, to by byly videa jako víno. Normálně na to bych se i těšil. Tam by bylo úplně vidět, co tam jako všechno dáš třeba do té, co jsi to dělal, ne, síčkový, koprovka. Já mě sama třeba řekne jako co videa, jaký telefon vůbec chce, jako. Aby mohl streamovat, nebo aby mohl dělat videa a to... A teď děláš co? Na grilovačku já počnu... No to je celý nějaký divný, ne? Teď máš teď ten telefon v ruce, a nebo to si jako šlohnul Marušce ten telefon, nebo jako co? Na pátek grilovačku, protože jakož mi odešlo telefon, mi odešlo, jo? Pokud chcete přijete sobotu, a... Jemu odešel telefon a natáčí na telefon. Můžete přijet zítra, anebo sobotu můžete přijet. Tak zítra nebo v sobotu, bráško, co? No, prosím, prosím vás, potřebuji Pokor 75 doma, Jo, počkejte, grilovánka 17.10. až 18.10. A teď si vydal nějaký video. Říct si, měl teď grilovačku, co to? Co? Jo, počkej, to je asi po té grilovačce, nebo já to vůbec nechápu, kdy jsi tohle to vydal? Já to potřebuju vysvětlit do komentářů, chat. Ty brďo. Prostě doma nepoužívá, takže mi přiveste ten telefon, aby mohl dělat ty grilovačku, takový, já potřebuji na pátek. 3 minuty short, to je docela crazy. Jo, jestli by byl ochopný, podám to lístky, pokud to podáme, aby to... Pokunda, to je teda něco. Tak ještě, že si nedal pičínku. Mohl nový telefon, aby mohl
prostě potřebuji nagrdovačku. Kámo, jak prostě někdo na to může reagovat, kámo, to prostě nejde. Kámo, jak si prostě reagovat na... Kámo, co chceš tomu říct, kámo? Co chceš domů dostat říct, kámo, k tomuhle vajíčku a ještě někomu, kdo na to reaguje? Protože vidíte v tom nějaký rozdíl. Kámo, si takový pěkný bílý, anebo nějaký slova. Neříkám, že to není stejný, kámo. Jako doslova to je úplně stejný. Nový telefon potřebuji, aby mohl, prostě potřebuji nagrdovačku, potřebuji na pátek grdovačku, potřebuji na pátek. A protože To už jsme slyšeli, a teďkon? pátek je 16. díl a sobotu je 17. díl. Jo, protože nemám nahrávání videa, protože mi úplně odešel telefon a mi úplně odešlo Úplně odešel, prostě se akorát sebral a odešel po svých pryč. mozkaliku. Pokud chcete mi lidi přispívat, můžete mi přispívat na telefon. Potřebuji 2 telefony, jeden na streamování, dva na videa. Aha, A jeden na streamování, dva na videa aha, a jednou na Facebook a takový. aha. Kdo má možnost. Kámo, to pravý oko má trošku nějaký úplně jako níž, že jo? To jsem si nikdy nevšiml takhle, ty. Jo, on se má poprosit, jestli by byl Jo, uchopen. tak to má jinou barvu očí, kámo, to mají jako lidi, to je hodně vzácný, když to má někdo. A možná ten úhel kamery? Nový telefon, nebo tak, jo. Klidně můžete mi poslat zadarmo, nebo pošlete mi zadarmo, anebo mi to zajistíte telefon, taky zajistíte. Jo, zajistěte to. Chat, mě taky zajistěte určitě odběr a like na tady to video, protože aspoň vám už žádný video neuteče. Jo, a mě taky, a žádný stream vás taky určitě taky neuteče, protože když se dáte zvoneček, tak dostanete oznámení a prostě můj stream neuteče a ještě můj stream neuteče a prostě tenhle stream neuteče. Možná ten úhel kamery? Nový telefon, nebo tak, jo. Jo, aha, je to Klidně můžete mi poslat zadarmo, nebo pošlete mi zadarmo, anebo mi to zajistíte pošlete mi zadarmo. telefon, taky zajistíte. Jo, zajistěte to. Chat, mě taky zajistěte určitě odběr a like na tady to video, protože aspoň vám už žádný video neuteče, chat. Jo, říkám to stále, ale blížíme se, ale 100 000 dáme, vám říkám, ale bude to trvat. Teda, jo, je to na vás. A vy můžete sobotu jet po lístky. Jo, sobotu Tak čau. můžete jet po lístky a můžete sobotu jet po lístky. Jo, to je všechno. Dobrý den, aha. Dobrý den, já se chtěl říct, podávám stopenky, na prosinec už podávám stopenky. Jak na prosinec, bráško? Jo, tamhle nahoře má František ředitel, grilovánka, firma SRO. Kámo, nemůže to být takže klamavý tohleto. Nemůže si být. Já mám jako vlastní firmu na grilovačky nebo kámo, ale víte, jaký byl banger, kdyby František ředitel udělal vlastní firmu na grilovačky. No, kámo, kdyby actually Franta udělal merch, protože by prodával grily, kámo. A myslím, že by, kámo, že by to byl grind. Jaký problém? Když má takhle své razítko, vstupné dobrovolné 60 korun. A tady má 10.11.2025 a tady 23.12. On už to prodává na měsíc dopředu, no mě zle. Ne, kámo, actually za mě by to někdy koupil. Kámo, minimálně pár youtuberů by to koupilo. Kámo, pár rozhodně. Jako, a určitě nějaký jako lidi by to taky koupili. No o 2! Počkej, vojeno, teď je listopad nahoře, tam má napsáno 10.11. Teď je 10.10. Franto, ty vole, teď mě co? Jo, já to vidím. A já jsem to ještě říct, prosím vás, stopenky už podáváme, už Tam prosím. střílí stromečky, jak má kolem toho. To je tak krásný. A jako práce je s tím, hele, práce je s tím. Já jsem to ještě říct, Jak už prosinci, teď už v říjnu prodává. prosím vás, můžete přijet na grilovačku, můžete přijet. Jo, můžeme. Aha. A prosím vás, jsem chtěl říct, můžete přijet na grilovačku, můžete si zaplatit vstupné. Pokud chcete přijet, lidi, prosím vás, na prosinec už máme vstupné na 23.12.2025. Aha. Jo, jenom to ještě říct. Hele, Františku, a nemáš tam ještě třeba vstupenky třeba na příští rok, že třeba už by si jako začal prodávat vstupný, nebo vstupenky třeba, já nevím, na červen. Ale to je normální náhodou, jako že prodáváš třeba stupenky na měsíce jako dozadu, to je jako, to je asi úplně normální, to bych nehejtil. Třeba už nebo na květen, když už bude aspoň trošku teplej. Co? A To je crazy. prosím vás, já můžu ještě říct, To je bude crazy. stopenky už bude na prodej, teďkom bude na prodej za listopad, za prosinec, Dobře. už to máme. A začnu ještě říct, že budeme podávat stopenky, budeme všechno podávat. Já mě se líbí, že tady reaguji na Františka ředitele a můj chat řečí iPhony. Jestli si koupí iPhone 17 nebo iPhone 17R. Já mě zajímá, jak jste se z Františka ředitele reakce dostali kámo k iPhonům. Mě actually fakt hodně zajímá. Jak. A začnu to ještě říct, stopenky, budeme všechno podávat. A začnu to ještě říct, stopenky,
A prosím vás, jenom to 4 stopenky budeme podávat Kámo, Jo, ještě nám to dělá, jak tam dali všude ty stromečky, vole, okolo. za 23.12.2025. Jo, no to ještě říct. A pokud máte zájem nákupy za stupenky, můžete přijet Tynovice spálené Poličí. Prosím vás, jenom ještě říct. Tynovice spálené. Hotovo, už na to koukat nebudu, jdeme se podívat teď na to jeho nový video. Tak pojď. Grilovanka, 15. díl, aha, ne 15 lidí, ale 15. díl, Hospoda Piráti, Hrádku 8.10. Jo, možná tam ale ani těch 15 lidí není a ono se to nějak seká úplně. On utavil ten telefon, to asi až potom. Potom dával to video z druhého telefonu, který teda asi má na to nahrávání, nebo na Instagram, nevím, to je jedno. Tak on teda dělal ten short, jako aby mu tam lidi posílali ten telefon, nebo aby mu ho dávali, pokud mají nějaký samozřejmě jako záložní. Aha. Když není vůbec nic slyšet, kámo. Tady je Maruna sedí, ne? Kámo, to je crazy. Teď si představte, že takovýhlemu někomu pronajmete jako sál v restauraci nebo v hospodě, kde třeba, že takovýhlemu někomu pronajmete jako sál v restauraci nebo v hospodě, kde třeba potom tam ještě v tom výčepu sedí ještě lidi a pak tam takhle přijde František, bude tam takhle to tam bude ještě dirigovat přes ten mikrofon, ne? Na druhou stranu. Kámo, kdo by to nechtěl? Dívej, kámo, kdo by prostě nechtěl mít Frantu v hospodě a dělal by takový krásný proslavy. Kámo, kdo by to nechtěl prostě? Kámo, vezmu si, když byl nějaký multimilionář a prostě si pozval kámo Frantu, ať prostě nějaký udělá večírek. Co mu to pronajme, to musí ještě dirigovat přes ten mikrofon, ne? Na druhou stranu, ten, co mu to pronajme, to musí být jako taky materiál, jo. Já vím, že chce prachy, já si v tom Hrádku asi nebude to nějak asi frekventovaný místo a potřebujou asi vydělat, já to chápu, ale tohle je hodně crazy. Říct, protože by byl ochotný, natočíme video, budeme rádi, jestli natočíme video, jo, budeme rádi, jestli natočíme video, jo, budeme rádi, jo, budeme rádi, že uděláme tu grilovačku. Dobře, budeme rádi, že uděláme grilovačku, ale kámo, ty chceš teď na grilovačce, tak co děláš? Poslední grilovačka bude Tynovice, poslední Tynovice, a poslední grilovačka, děkuju. A to je všechno? Hurá. To bude poslední, bude to poslední a bude to poslední. Bude poslední rozlučka online. No, říkám, bude poslední online a Počkej, to bude jako poslední grilovačka, jako rozlučka nebo co? bude to hotový. Online, bude poslední online a teď už je poslední online. Jo, jako poslední online, jakože poslední stream, nebo co? Já tomu vůbec nerozumím, chápete to někdo? To mi úplně zabzučilo v hlavě teďko. Je to dnes? Docela natřískáno, ne? Nepromoval to, no, Franto, tak jako už to trošku upadá. Maruna bude snad tyjo plešatět, vidíte to? Jo? Kámo, je mi smutno z jeho života, je mi smutno, ale třeba on je veselý, třeba jo. Nebo co to má si vám sama? Franto, běž to ugrilovat, hlavně tam nedávej pičínku, jo? Ještě si musí protáhnout záda, nech ho, mámo, nemusí se ještě protáhnout záda. Kámo, ale vždy musí být Franta protáhlý záda, když pořád se jako takhle kroutí ze strany na stranu. Kámo, to musí masivně jako záda docela, musí mít jako speciální záda. Jo, on to teprve asi připravuje nějak, nebo co? Nějak čeká, jako že tam bude 650 lidí, nebo co? Nebo 50-60 lidí. Libore, to je divný tohleto. OK, 40-minutový video, jsme v 10. minutě a zatím se nic jako neděje. Hele. To je bole. Tak se furt točí. Jsem si holek. Tak co je, dělej. Halo, tak co ti je? Hele, Maruna už taky přiložila ruku k dílu. No máte všechno, kde jsou ty lidi? Tam nikdo vůbec není. Hele, vstupný, zaplaceno. Máme tady důkaz, chat. Máme tady důkaz, takže nelegální podnikání. Jo, to je máš.
Stupenka, jo? jo, tady máš. Kámo, chudák, jak to Kámo, že na to vůbec někdo chodí. Ne, ale jako třeba kámo mají nějaký zážitek ti lidi. tam vyškrábnu z té peněženky, jak se mu to tam... MC Ryba vypadá sledně, ale docela jo, ale moc lidí tam není jako. Říkal jsem, že tam bude jako rád víc. nechtělo dávat, ale dostal za to vstupenku aspoň, ale když za to dostane třeba 3 bursty, tak proč ne? Proč ne? Už jsem prodal jsem dneska 3 lístky, noské noci. To, že 3 lidi, 180 korun do kapsy, ale 2 kelčaty, kde to najdeš? Děkuju vám za to, že jste tady byli, uvidíme se zase příště v další videa, mějte se krásně, zatím, čus! Za mě je úplně velký banger. Za mě kámo, já nevím.